Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Třetí adventní neděle přilákala návštěvníky na náměstí ve Velkých Pavlovicích na již tradiční vánoční jarmark. Odpočinout si od práce, od předvánočního zhonu a načerpat vánoční atmosféru, to vše je cílem vánočních trhů. Co však předchází jejich přípravám, na to jsme se zeptali organizátora akce. Organizace vánočního jarmarku, za první je potřeba to nachystat samozřejmě, za druhé je potřeba oslovit stánkaře, pokud se neoslovují, nebo pokud už víme, že někteří přijedou, tak s tím oslovováním to nemusí být tak horlivé, ale samozřejmě nejdůležitější je sestavit program. Kolik lidí se podílí na organizaci? Služby města, to znamená to, co je tady nachystané, všechno, jak to mají na starost pánové ze dvora, ještě tak řeknu. Postřed rájů, tam svatá Alžběta. Postřed rájů, tam svatá Alžběta. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Program se opravdu vydařil a patřil zejména dětem. Vystoupil dětský folklorní soubor Floriánek, pěvecký sbor Gymnázia Velké Pavlovice, duo Barbora Grůzová a Eliška Vomáčková, žáci základní školy Velké Pavlovice. Mějte lásku naši, a listo naši, klamky nosí na promrzlých uší. Fialová a bílá byly barvy letošních dětských přání. Tajné sny se rozletěly k nebesům a pokud u vás na zahradě přistál fialový nebo bílý balónek s přáním Ježíškovi, určitě patřil dětem z Velkých Pavlovic. Prosím, pošlete jej poštou k Ježíškovi. 5, 4, 3, 2, 1, teď! Se nám tam zapletl, jaký jsi zelený. Co pro tebe znamenají Vánoce? Pro mě znamenají Vánoce takový svátek s rodinou a veselý. Tam je. Co jsi spřála pod stromeček? Psací stůl, židli a pak ještě povlečení. Přála jsem si na Vánoce oblečení pro mě a pro mého pejska. Já jsem posílala celý pranička Ježíškovi. A co jsi spřála pěkného? Ale já jsem Elence napsala medvídka, co povídá pohádky odpovídá. Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za okny padá sníh, budou Vánoce. Psal jsem si policejní stanici. A ty jsi spřál co pod stromeček? Hasičskou stanici. Co jsi spřála pod stromeček? Obal na mobil. Nejen děti, ale také členové klubu důchodců Velké Pavlovice doplnili program vánočními písněmi a navodili tak atmosféru tradičních Vánoc našich babiček a dědečků. Pokoja a štěstí přeju všim našim lidem dobrý. To, že jsou maminky nejšikovnější a dělají z domu domov, určitě všichni ví. Co pro vás znamenají Vánoce? Já od té doby, co mám malé dítě, vlastně, tak jsem se to začala konečně užívat, takže s předstihem si naklidím na peču a teďka už jenom užíváme tu pohodu a chodíme prostě po jarmarcích a posloucháme a nasáváme tu vánoční atmosféru. Takže všechno mám hotové, takže jsem spokojená. Co pro vás znamenají Vánoce? Vánoce pro mě jsou křesťanský svátek a znamená to pro mě setkávání s rodinou, občas i se kterou se celý rok nevidím. Samozřejmě je to všechno spojené s dárečkama, ale ne, že bych jich chtěl dostávat, ale spíš co rád, když jich dávám a když jsou spokojení, obdarovaní. Yeah.
Obyvatelům města Velkých Pavlovic bych chtěl do příštího roku především popřát pevné zdraví, hodně životního štěstí, pohodu v rodině, okolo sebe jenom samé skvělé přátelé, kteří jim pomůžou v této době a budou ochotní opravdu za nima stát.